5 vteřin, které změní vše. Následky podceňování bezpečnostních rizik při běžných činnostech PEREX. Bojíme se pádu letadla nebo útoku žraloka a přitom největší nebezpečí často čeká v naší koupelně nebo na rozvyklané židli v kuchyni. Věříme, že špatné věci se stávají hlavně ostatním, jenže statistiky mluví jasně. Pády jsou nejčastější příčinou úrazů na světě. Někdy stačí jen pár vteřin falešné jistoty a všechno se může změnit. Úvod. Každý z nás to zná. Lezení na židli místo žebříku. Jízda na kole jen kousek. Bruslení bez helmy. Rychlý pohled na mobil v autě. A přitom víme, že bychom neměli. Mozek má jednu zvláštní vlastnost. Když je něco známé, rutinní a příjemné, automaticky to považuje za bezpečné. A právě tam vypínáme pozornost, v situacích, které děláme nejčastěji. Statistiky jsou přitom jednoznačné. Nejvíc úrazů vzniká doma, při běžném sportu, v městském provozu a při rutinních pracovních úkolech. Ne při extrémních situacích. Ne při adrenalinových aktivitách. Ale v obyčejném životě.